Dobrý den, na tomto videu si namalujeme a popíšeme schéma průdušnice. Průsvit neboli lumen průdušnice je vystlené víceřadým cylindrickým epitelem s řasinkami a s pohárkovými buňkami. Všechny buňky tohoto epitelu jsou v kontaktu s bazální membránou, která je zde velmi silná, 2 až 4 mikrometry, i v mikroskopu je zřetelně vidět. Takže buňky tohoto epitelu jsou různě vysoké, proto nacházíme jádra ve více řadách. Ale je to vlastně forma jednovrstevného epitelu. Apikální část je tedy opatřena řasinkami. Potřebujeme, aby se to pohybovalo, aby se očišťovala ta průdušnice tím, že posouvá hlen s navázanými prachovými částečkami směrem k dutině ústní, kde ji vykašleme. Mezi tady těmi buňkami ještě nacházíme pohárkové buňky, které mají velmi světlou cytoplazmu, která je vyplněná mucínem a ten se tady ve většině přehledných barvení barví světle. Pod tímto epitelem nacházíme řídké kolagenní vazivo, takzvanou lamina propria mucosae, maluji světlé kolagenní vlákna zelená. V tomto řídkém kolagenním vazivu nacházíme cévy, maluji tedy hladké svalové buňky v její stěně. Uvnitř nacházíme erytrocyty. Můžou se zde nacházet i lymfatické infiltrace a séromucinózní žlázy. Tak nakreslím nejdříve mucinózní složku, kdy ty buňky jsou kubické, světlé, mají jádro na periferii. Oproti potom sérózní složce, ty sérózní buňky jsou pyramidovité, mají jádro kulaté a cytoplazma je bazofilní. Takže séromucinózní žlázy, lamina propria mucosae a pod touto vrstvou nacházíme hyalinní chrupavku. Z obou dvou stran ta hyalinní chrupavka je opatřena perichondriem, které je z vaziva. V tom vazivu ještě nacházíme inervaci, cévy, které vyživují difuzně tu chrupavku, ale jinak samotná chrupavka je avaskulární. Součástí toho perichondria je ještě vrstva chondroblastů. Jsou takové to okrouhlé ty buňky. Ale uvnitř té chrupavky nacházíme chondrocyty, uložené v lakunách, vytváří izogenetické skupiny, ale jsou tam i samotné chondrocyty. Okolo těchto lakun se nachází základní hmota, ve které nacházíme vlákna kolagenu typu 2, proteoglykany, glykoproteiny a mnohé další látky. Makroskopicky ta chrupavka má tvar podkovy neboli písmene C a ty konce směřují dozadu a mezi nimi se nachází musculus trachealis, zlatké svaloviny. Ten ale tady malovat nebudu. Poslední vrstvičkou té tracheji je potom zase řídké kolagenní vazivo, které upíná tu tracheu kýcnu. A zase zde nacházíme cévy, inervaci. To vazivo je neohraničené, takže ho nazýváme adventicie. Schéma si popíšeme. První je tedy cylindrický epitel,
víceřadý. S řasinkami. A pohárkovými buňkami. Kaudálně jich přibývá. Velmi silná bazální lamina. Pod epitelem je řídké. Kolagenní vazivo zvané lamina propria mucosae. Cévami. Nacházíme zde také ale seromucinózní žlázy, výjimkou nejsou ani lymfocytární infiltrace. Potom následuje hyalinní chrupavka, perichondriem. A poslední vrstvičkou je adventicie. Tak to je bylo ke schématu vše. Děkuji za pozornost.